Musím říct, že tenhle ten zápas se mi hodnotí velice dobře, protože začali jsme velice dobře, první poločas jsme byli hodně aktivní a vytvořili jsme si hodně brankových příležitostí, mělo to tempo, mělo to spát, takže bylo tam všechno. Byl jsem rád, že hráči, kteří přišli z A týmu, k tomu přistoupili velice dobře, takže jsem byl hodně spokojený. Druhý poločas už nebyl tak kvalitní a to jsem v kabině kladl důraz na to, že by měli zůstat pořád ve stejné pohodě, že by měli hrát být důslední a samozřejmě přišla nějaká letargie, což mě samozřejmě mrzí, protože si myslím, že ten zápas mohl dopadnout ještě daleko líp výsledkově, ale v celku jsem spokojený i s tím přístupem hráčů z Bčka a samozřejmě s hráči z Ačka, kteří k tomu přistoupili doopravdy zodpovědně.